Tak vás vítám u mého nového videa. Dneska se podíváme na 40 anglických slov, která se přitahují. Anglicky se tomu říká collocations. Například, když byste chtěli říct, že máte velký problém, tak byste neřekli large problem, ale řekli byste, že máte big problem. Vždy uvidíte výraz v angličtině, budete mít 7 sekund na to, abyste si to zkusili přeložit, a poté to bude v češtině a znovu v angličtině. Tak se do toho pustíme. První slovní spojení have a bath. Have a bath. A překlad by byl dát si vanu. Have a bath. Break a record. Break a record. A byl by to porazit rekord, například v běhání ve sportu. Break record. Make a difference. Make a difference. Něco změnit. Make a difference. Pay a visit. Pay a visit. Navštívit někoho. Pay a visit. Toto by mělo být jednodušší. Make money. Make money. Vydělat peníze. Make money. Have a haircut. Have a haircut. Nechat se ostříhat, dát se ostříhat. Have a haircut. Break the law. Break the law. A je to porušit zákon. Break the law. Take a seat. Take a seat. A znamená to posadit se, nebo posaďte se. Take a seat. Take a shower. Take a shower. Vysprchovat se. Take a shower. Go bankrupt. Go bankrupt. Zbankrotovat. Go bankrupt. Tak sválně, tohleto už jsme tady měli jednou z videí. Keep the change. Keep the change. Drobné si nechte. Keep the change. Go mad. Go mad. Zbláznit se. Někdy by to mohlo znamenat i naštvat se. Go mad. Keep a promise. Keep a promise. Držet slib. Keep a promise. Get pregnant. Get pregnant. Otěhotnět. Get pregnant. Do housework. Do housework. Dělat domácí práce. Do housework. Do nothing. Do nothing. To je můj oblíbený nic nedělat. Do nothing. Get hungry. Get hungry. Vyhladovět. Get hungry. Good enough.
good enough. A je to dostačující. Dost dobrý. Good enough. Save time. Save time. Šetřit čas. Save time. Catch a cold. Catch a cold. A je to nastydnout. Catch a cold. Take a taxi. Take a taxi. Znamená to vzít si taxi. Vzít si taxika. Take a taxi. Break free. Break free. Freddie Mercury. Osvobodit se. Break free. Tak save time jsme měli, ale co znamená waste time? Waste time. Marnit čas nebo ztrácet čas. Waste time. Break a habit. Break a habit. Zbavit se zvyku, většinou zlozvyku. Break a habit. Do a favor. Do a favor. Hodně častý slovo, nebo slovní spojení. A znamená to vyhovět někomu. Do a favor. Takže když se vás někdo zeptá, could you do me a favor? Mohl by si pro mě něco udělat? Tak je to tohle. Strong coffee. Strong coffee. A to jste určitě věděli, znamená to silná káva. Strong coffee. Heavy rain. Heavy rain. Silný déšť. Heavy rain. Keep a secret. Keep a secret. Držet tajemství. Keep a secret. Give a ring. Give a ring. A nedáváme nikomu prstínek, je to zavolat někomu. Give a ring. Make a wish. Make a wish. Přát si něco. Make a wish. Give a ride. Give a ride. Někoho svést autem. Někoho někam hodit. Give a ride. Take a bite. Take a bite. Kousnout si. Take a bite. Say hello. Say hello. Takže není to tell hello, ale say hello. A to určitě máte správně. Říct si ahoj. Řekni ahoj. Say hello. Tell a lie. Tell a lie. A je to lhát? Nemluvit pravdu. Tell a lie. Lose weight. Lose weight. Zhubnout. Lose weight. Lose temper. Lose temper. Tak schválně, jestli jste tohle měli správně, rozčílit se. Lose temper. Strong feeling.
strong feeling. Silný pocit. Strong feeling. Fast food. Fast food. A je toto jídlo jako McDonald's nebo kebab. Prostě jídlo připravené narychlo někde venku. Fast food. Face a problem. Face a problem. A toto znamená vypořádávat se s problémem, mít problém, face a problem. Poslední, have a chat. Have a chat. A je to popovídat si, have a chat. Tak jsem zvědavý, jak jste dopadli, určitě se nebojte do komentářů napsat a já se na vás budu zase těšit brzy naslyšenou.